Dobrý den, přátelé! Je pondělí 2. srpna a pro dítka školou povinná nemusím připomínat, stejně tak pro ty, kteří se věnují vnoučatům, že jsme v polovině prázdnin. A 2. srpna, tedy dnes, má také někdo svátek. A kdo ten někdo je? Gustav, přátelé, Gustav. Mužské křestní jméno Gustav pochází ze Švédska a vyvinulo se zřejmě ze slova Godstaver které se překládá jako opora gótů nebo sloup gotlandianů. Gótové přitom byli východogermánským kmenem původně právě ze Švédska a ostrova Gotland. Přeneseně se dá jméno vykládat jako sloup nebo záštita. A podíváme-li se trochu blíže na charakteristiku tohoto jména, tak Gustav je drsným severským jménem, které patří k udatným válečníkům. Udatným válečníkem, bojovníkem za své štěstí se může stát každý muž jménem Gustav, bojovou záštitou mu přitom bude jeho vlastní jméno. To by tedy bylo ke Gustavovi, jenže Gustav není sám, kdo má dne svátek. Svátek slaví též Alfrída. A tady mám problém. Ať dělám, co dělám, a asi to dělám špatně, tak o tomto ženském křestní jménu nemohu vůbec nic zjistit. Jeden by řekl, že je to jen jakási mutace jména Alfreda, ale nejspíš není, protože ta slaví jméniny 23. února, ovšem podle maďarského kalendáře. Tak nevím. Kdyby mi někdo poskytl k tomuto jménu, tedy k té Alfrídě, něco bližšího, budu mu vděčný. To je pro začátek všechno. Ovšem, než vyplujeme, tak vás chci upozornit na to, že díky tomu, že jsou prázdniny a doba dovolených, to znamená doba oddychu, tak dnes bude monitor takový odlehčený a s trochou nadhledu se podíváme do covidích a menšinových vod. Ovšem, nejdřív se zastavíme u jednoho takového, co by chtěl být ministrem financí, protože všechno zná, všude byl a od čeho má klíče. A tak jsem si vzal k ruce seznam zprávy a je tu zase jedno PR jednomu ze spolku Pirstan. Ale toho dotyčného už jsem jednou v monitoru měl. No tak znovu, opakování je matka moudrosti. Poslouchejte, prosím. Co by starosta proměnil za ostalou obec v moderní centrum? Teď říká, že ví, jak to tež udělat s celou zemí. Kde ale na to chce vzít peníze? Osma padesátiletý muž sedí v Tejčku a Džínech ve své kanceláři a s entuziasmem vypráví o tom, že by podobný kvalitativní skok udělal s celou zemí. Sice nepatří mezi nejviditelnější politické lídej, přitom je jedním z hlavních strategů hnutí Stan, jehoše je členem, a hlavně je autorem ekonomického programu Koalice Pirátů se starosty dnes výrazně podporuje Green Deal Evropské unie. Nemusí se nám to všechno líbit, ale zelená je světový trend především v biznesu, říká. Kvůli tomu navrhuje investovat 1 bilion korun do restartu ekonomiky a její modernizace. A kde chce vzít ohromnou sumu peněz zrovna v dnešní době? Nejvíci slibuje od růstu ekonomiky a od seškrtání daňových výjimek na celkových výdajích státu chce šetřit. Nechce škrtat, ale zmrazit. Zmrazit výdaje státního rozpočtu na tři roky. Podle něho v uplynulých letech výdaje bobtnaly a teď je třeba to zastavit. Navíc k nám přiteče hromada peněz Evropské unie a záleží na nás, jak chytře je využijeme. A navíc je nepochybně oblíbencem seznam zpráv, zcela jistě nejdůvěryhodnějším informačním portálem ve střední Evropě a přilehlých galaxiích. A kdože je ten génius? Věslav Michalik, stánkař. Už jednou jsem ho tady v monitoru měl, jednou jsem už o něm mluvil. Jaderný fyzik, bankéř a kdo ví, co ještě, Kromě toho, že je starostou dolních břežan a náměstkem krasavice inteligentní Znichovic toho času hejtmanky středu Českého kraje. To je vám skvadra. Připočítejte k tomu ještě kubku od Odesáků, co té hejtmance také dělá náměstka. Ale tenhle ten Michalik je vizionář. Green Deal je budoucnost světa a nám přitečou peníze z EU. Jen nám ve své skromnosti neřekl, kde ta EU ty peníze vezme, když sama nevyprodukuje vůbec nic, spíše naopak. Vždyť přednost má například migrace. To je priorita té EU čtvrté říše, a ne země Ostzóny. Nejdřív v nach Osten, a teď by tady do něčeho investovali. Od kdy pak se do kolonií investuje? Ty se přece drancují. To je stará stranická pravda mnoha zdi ověřená. Když se na to tak dívám, tak Míra Kalousek byl se svými škrty hotový břídil. Tenhle by neškrtal, ale rovnou zmrazoval. Pán s námi a zlý pryč. Na druhou stranu, kdyby sebe a takové podobné, přičem špiráty by si vzal sebou, zmrazil, to je hibernoval, tak by jej a jeho soukmenovce mohli v daleké budoucnosti ukazovat v Barnumově cirkusu jako rarity podobné tříhlavému psu či mouše s lidskýma rukama a hlavou kočky. A mimochodem, když už ho tu někdo adoruje jako výkvět starostenství s tím, jakou že to skvělou obec z těch dolních břežan udělal, tak bych chtěl jen připomenout další skvělé lidi, kteří svou obec pozdvihli. Například spojení rád a hostivice – či Kupka a Líbeznice. Nebude to tím, že oni byli nebo dosud jsou zrovna u Lizu. Mimochodem, teď mě tak napadá Čuba a Slušovice. Nyní si vezmeme k ruce Portal Defense a autora, který si říká Challenger. Agresivita, sprostáctví a beznaděj Jediný hmatatelný výsledek aktivity politiků na ochranu slabšího. Když se zavádí nová státní represe proti běžným občanům nebo zvýhodňování určitých skupin obyvatel, často se argumentuje tzv. ochranou slabšího. Excelentní ukázkou, kam tahle politika vede, je dopravní zvýhodňování cyklistů. Ale když nad tím jen tak přemýšlím, vede mě tento nepopiratelný fenomén k mnoha dalším a obecnějším závěrům. Nejdříve se s vámi musím podělit o jeden všední zážitek z předčerejší cesty do práce. Tedy cesty autem do práce. Na mimoúrovňové křižovatce pisárky jsem se na příjezdu od Antroposu postavil do fronty a čekal, až blikne zelená. Asi tři auta přede mnou bylo čelo fronty, ve které stálo černé, neidentifikované auto neznámé značky, asi zlé černé barvy BMW a cyklista. Cyklistovo kolo bylo typu závodního s galuskami a berany a na něm sedělo mladé, vyzáblé individuum neurčitého pohlaví, asi mužského s černými brýlemi, helmou a barevnými závodním trikotem modrého a zeleného tónu, Jehož outfit doplňovaly nezbytné černé, zřejmě nepolstrované spandexky a snad i speciální obuv se zámky do šlapadel. Cyklozmrt měl hlavu nepřirozeně vytočenou na černé auto a tupě až nenávistně na něj zíral. Dalo-li se to vůbec přes jeho brýle poznat, ale poznalo se to dle výrazu úst. Ústa se mu intermitentně hýbala – Přestože měl cyklista vyhrazený svůj pruh, stál mimo něj a před ním kolem blokoval celou frontu aut čekající na zelený signál. Bočný ani čelní odstup 1,5 metru od auta nedodržoval. Blikla zelená. Cyklistům zelená na této křižovatce blikne asi o pět vteřin dříve, aby mohli jako preferovaní účastníci křižovatkou projet první cyklo cyklozmet se neměl k jízdě ani poté, co blikla zelená pro auta a neustále do auta vpředu, co si klavíroval, a tak na něj někdo z fronty zatroubil. Cyklo se pomalu rozjel, projel křižovatku v přímém směru v čele řady vozidel a dojel asi do úrovně přechodu pro chodce ve stanici autobusu Pisárky, přičemž se neustále ohlížel po černém autě. Náhle, bez předchozího upozornění, mrt prudce změnil směr jízdy doleva, přejel po přechodu prochodce, kde v tu chvíli svítila prochodce červená na protější chodník v sousedství zastávky, čímž zablokoval cestu černému autu. To muselo prudce a neočekávaně zabrzdit a my, kteří jeli za ním, pochopitelně také. Vzhledem k velmi nízké rychlosti, která byla totožná s rychlostí tohoto leštíče pumpiček, Nedošlo k žádnému významnému vzájemnému ohrožení kolizí. Cyklozmrt na auto ukázal styčený prostředníček, propletl se mezi uskakujícími chodci pochodníku a pokračoval dál ulicí Hroznovou ve své životní cestě za lepšími a progresivními zítřky. Poté, co nás první pumpičkář zbavil své vzácné přítomnosti, kolona aut spořádaně pokračovala ulicí Hlinky přičemž bohužel narazila na dalšího pumpičkáře. Druhý pumpičkář byla osoba poněkud korpulentnější, opět v nezbytných černých brýlích a cyklohelmě, tentokrát se ovšem pod přiléhavým aerodynamickým celotělovým žlutočerným cyklooblečkem rýsovaly zřetelné kuželkoidní tukové faldy, které neměly typickou distribuci ani pro ženu, ani pro muže. Nýbež se jednalo o transgendera pompičkářský transgender opilecky vangloval po prostředku silnice, ačkoliv, jak Brna znalý čtenáři jistě vědí, měl asi dva metry přes travnatý pruh po své pravici cyklostezku zbudovanou pro jeho větší bezpečnost za peníze daňových poplatníků. Tuto cyklostezku si ovšem zřejmě s poukazem na zákaz diskriminace ke svému cestování nezvolil a blokoval provoz uprostřed silnice. Kolona aut jej opatrně objíždila přes plnou čáru, což bylo kvůli ostrůvkům, které pro větší bezpečnost nechalo vybudovat zřejší vedení magistrátu dosti obtížné. Ještě, že v protisměru nebyl žádný jiný provoz. Upřímně řečeno, ani bych si ty události nepamatoval, neboť zážitky z typického bezohledného pumpičkářství jsou téměř každodenní zkušeností, a jsou tak běžné, že je už nikdo ani nepovažuje za exces. Den předtím jsem se však seznámil s kauzou pumpičkáře z Ostravy. Proti pumpičkáři z Ostravy totiž počínání všech ostatních bezohledných a agresivních vyznavačů pumpičkářství bledne. Ostravský pumpičkář si zahrál onu hru o zlatý Darwinův pohár s kamionem. Pumpičkář se odsnul v jeho blízké přítomnosti a protože se cítil být kamionem ohrožen, tak jej zpráva v mrtvém úhlu předjížděl, přičemž to je vůbec nejvíc logický počin ohroženého člověka. Poté, co se mu to podařilo, se jal za účelem většího vlastního bezpečí těsně před kamionem brzdit. Kamionákovi lezli oči z důlků a asi si taky ukákl strachy do spodků, protože si byl zřejmě dobře věnom, co by musel podstoupit, Kdyby toho agresivního cyklozmrda kvůli své setrvačnosti sejmul. Pumpičkářský zmer byl ovšem v klidu. Blokoval provoz, před kamionem si položil svůj drahocený bicykl, s jehož pomocí chrání planetu, a jel se s řidičem kamionu diskutovat o svém privilegovaném postavení účastníka silničního provozu, podporovaného všemi silovými složkami, a dokonce si na svoji obranu povolal gorily z městapa. Gorily případ zadokumentovali a dali do správního řízení a novinový článek cudně nezmiňuje, kdo měl být ve správním řízení obviněný z přestupku, zda řidič kamionu nebo cyklozmet. Agresivní pumpičkář měl zkrátka pocit, že když má na své straně fízly, města a poslance parlamentu, tak pro něj neplatí fyzikální zákony, na pak ty lidské. Poslanci parlamentu tak paradoxně svým hyperprotektivním přístupem vůči některým privilegovaným vrstvám obyvatelstva nejen neřeší jejich problémy, ale spíše je zhoršují. To jim ovšem nebrání sklízet za to politické body u vohnoutu. Ačkoliv se mnou většina právníků jistě souhlasit nebude, osobně se domnívám, že případ ostravského pumpičkáře sebou nese i znaky trestného činu nebezpečného vyhrožování. Ostatně podobné činy již v trestně právním módu souzeny byly. Ku příkladu je znám případ partnerů ve vleklém soudním sporu o dítě a alimenty, kde manžel za volantem svévolně přejel do protisměru a hrozil čelním střetem s protijedoucím vozidlem a z toho vyplývajícími důsledky bývalé družce a dítěti, která s ním v určitého důvodu sedla do auta. Vyhrožovat totiž nemusíte verbálně, bezohledný pumpičkář ve svém autodestrukčním psychopatickém rauši záměrně vystavil řidiče kamionu svým chováním riziku, že jej zraní nebo usmrtí, což by neslo pro řidiče kamionu reálné riziko velmi závažné újmy v podobě trestního stíhání bandou násilnických psychopatických fízlů predátorů, kteří smýšlejí podobně jako onen pumpičkář. Pokud by nebyl k dispozici kamerový záznam, který celkem jednoznačně prokazoval vinu agresivního pumpičkáře a kamionák toho vola náhodou srazil, velmi pravděpodobně by si fízlové nechali vyrobit nějaký křivý znalecký elaborát, například v továrně na posudky soudruha Vémoli, který samozřejmě kvůli finanční závislosti na zakázkách fízlů potvrzují přesně to, co si fízlové přejí, aby se potvrdilo. Fízlové dodají k soudu dalšího chudáka nevinného obžalovaného, kterému kompletně zničí život a schrábnou odměny za dobře provedenou práci. Podobně jako u pumpičkářů, kde je to prozatím spíše k pousmání, vede pozitivní diskriminace u celé řady dalších případů k tomu, že se jejich ochrana nejenže nezvýší, ale naopak vede k incentivizaci rizikového a patologického chování a k rozdělení společnosti. Nejrůznější protěžování romské populace a jejich hra na diskriminaci vede k tomu, že se Romové nikdy nedostanou ze zóny vlastního komfortu a nevybojují si lepší svět pro sebe a své potomky. Mají přece univerzálního vyníka, který za všechno může a tak proč se snažit? V době evidentní rasové diskriminace černé populace ve Spojených státech v 50. až 60. letech minulého století vyrůstalo 88% černožských dětí v úplné rodině a jejich sociální mobilita byla daleko vyšší než dnes. Dnes v době affirmative action pod taktovkou demokratických neomarxistů, jich 85% vyrůstá v domácnosti se svobodnými matkami, což vede mimo jiné k tomu, že na 13% černé populace ve Spojených státech připadá 86% všech spáchaných vražd, přičemž v drtivé většině se mladí černoši vraždí vzájemně mezi sebou, protože si berou své mužské vzory v lokálním gengu. Nemluvě o extrémním nárůstu drogové závislosti a dalších negativních společenských jevů, které tlačí příslušníky černé minority na společenské dno. Kromě rasové pozitivní diskriminace si naši neomarxističtí soudruzi potrpí také na pozitivní diskriminaci genderovou, která sebou nese rovněž mnoha neštěstí, například krizi tradiční rodiny související explozi počtu rozvodů a svobodných matek v daných za stát a všech těch výdobytků moderní neomarxistické společnosti, včetně navazující exploze kriminality mladistvích, krizi mladých mužů, kterým absentují mužské vzory a pokles reprodukce populace, která je pak nahrazována migranty, jenž podobnými neomarxistickými předsudky netrpí. Všeobecná spokojenost se životem, která se v sociologii sleduje již od 50. let minulého století, tak navzdory pozitivní diskriminaci a výdobitku bolševismu u žen stále klesá. S podobnými příklady bychom mohli pokračovat snad do nekonečna. Od levicových politiků je to velmi chytrá strategie protože si vlastně svým přístupem vytvářejí věčně nespokojenou lůzu vlastních voličů závislých na přerozdělování a státní moci, jejíž jedinou nadějí na prosté přežití je těžba výdobytků vlastního chudáctví v podobě drobtů z Babišova sociálně demokratického či pirátského stolu. A teď je na řadě ten, který si říká fines. Veganismus. Až narozené solitéry, každý z nás měl někdy v životě potřebu někam patřit. Někoho spojuje sokolnictví, někoho střelectví, letadílka nebo třeba trabanty. Přestože se jedná o tematicky naprosto odlišné skupiny lidí s naprosto odlišnými zálibami, spojuje ji jedna vlastnost, totiž záliba či zaujetí pro něco. Pak jsou tady ovšem a máme tu uskupení nebo spolky, které nespojuje záliba pro něco, nýbež proti někomu. Asi tušíte, že dnešní článek bude věnován lidem a uskupením, jejichž dřívější nosná myšlenka, totiž konzumace všeho neživočišného, se politicky přetransformovala na boj proti tradičním konzumentům a konvenčnímu zemědělství. Stejně jako všichni skinheadi považováni jsou za extremisty bez ohledu na to, zda jde o skutečné příznivce národního socialismu, holigens nebo třeba módní skinheady neboli šarpáky, tak i já jsem začal všechny vegany házet do jednoho pytle, které souhrně nazývám veganisty. Téma veganství se konkrétně mě v poslední době dotýká čím dál více poznal jsem nezávisle na sobě spoustu z nich. Dovolím si tvrdit, že drtivé většině neveganů jsou vegani u šosu. Recipročně to ovšem neplatí. My jsme v jejich očích hovada, co žerou maso a přispívají tím k oteplování planety a vrazy, co zabíjejí zvířata. Spousta z nich vám to do očí neřekne, ale začnou se od vás izolovat, protože už si s vámi nemají co říct. Pamatuji si například video na YouTube, kde se například tak podprůměrný herec jako pan Václav Vidra pohoršuje nad tím, že se konzumuje kozí maso. Mimochodem, pan Vidra si rád hraje na strouhače koňských kopyt, za což už údajně několik kusů koní zaplatilo svým utracením. Holt umělci jsou univerzální nad lidé. Diskutovat a argumentovat fakty nemá smysl. Vegani s vámi totiž nejdou diskutovat, oni vás jdou přesvědčit o své pravdě. Někdo správně napsal do diskuze, že na ideologii jsou fakta krátká. Když už je pomocí čísel a faktů zaženete do kouta, vytáhnou z rukávu otázku etiky a pocitů a argumenty o nehumánosti konzumace masa v moderní době jsou to lidé absolutně mimo obor, zkuste si prolustrovat mančafty některých z nich, abyste zjistili, kde se nachází líhně. Mrkněte se například na jejich videa na YouTube, například Veganfest, kde vystupuje jakási paní, která se infiltrovala do jednoho podniku u Litomyšle. A jak už to bývá, vybrala jeden okamžik, který má podprahově působit hlavně na městské pipinky a sračkovité měšťáky, na kterých ukazuje krutost zemědělství. Zajímavé jsou také podprahově pracující slovní obraty a argumentační fauly, které by jistě panu Grubrovi dali námět na minimálně dvě knihy. Kdyby jejich filmy viděli tvůrci dobových prorežimních, ať už nacistických či socialistických filmů, Připadali by si jako lůzři. Je zajímavé, že všichni tito bojovníci za lepší zítřky zvířat používají stejné argumenty a fráze. Pravděpodobně mají nějaký manuál. Či fakt z nějaké neziskovky. Tedy často kladené otázky z nějaké neziskovky. Spoustě z vás by spadla brada, kdybyste viděli, jaké technologie a poznatky se v zemědělství používají. Nikdo vám ale neukáže stáje, kde se zvířata opravdu cítí skvěle a kde mají neustálý dohled a péči. A téměř každý chovatel razí zásadu, že člověk se přizpůsobuje potřebám zvířete nikoli opačně. V současné době existuje celá řada spolků, respektive nátlakových organizací, která už se ani netají tím, že tlačí na politiky. Tuhle se zasadili o zrušení kožešinových chovů, Omezují církusy, dnes jim vadí klecové chovy slepic a klece pro prasnice. Dříve se například paní Kubišová, jak jinak, zasadila o zrušení norování. Zítra můžou být na rybáři nebo třeba myslivost. Víte, co mě na tom nejvíc fascinuje? Že o vás rozhoduje člověk, kterému nikdo nedal mandát, absolutně neznalý věci, ale mající špatný pocit. Já třeba nemám vůbec dobrý pocit z toho, že ze svých daní platím například člověka v tísni nebo rasisty ze spolku Romea. Co paní ministrině Schillerová, uděláte s tím něco? Slyšeli jste někdy o veganech, kteří otevřeně bojují proti halal porážkám? Co vy na to, pane Vincour? Tlaky na modernizaci již zmodernizovaného zemědělství ze strany těchto extremistů přinášejí pro konzumenta jednu nepříjemnou věc, totiž zvýšení cen. Přestavět moderní stáj stojí dneska desítky milionů, což se neobejde bez dotací, platíme poprvé. Jelikož se na výsledný produkt při vyšší kvality bude vztahovat vyšší cena, využije to obchodník k dalšímu nafouknutí marže, platíme po druhé. Takže na tom vydělá převážně německý supermarket a zahraniční nebo český dodavatel technologií. Argument, že se sem budou vozit vejce z klecových chovů ze zemí mimo EU, například z Ukrajiny nebo z EU Polska, které zničí českou výrobu, je nezajímá. Podle Soudruha Piráta Michálka budeme mít plynáskok. Hned jsem klidnější. Dalším argumentem je záchrana klimatu tím, že se přejde na rostlinnou stavu, což je tak trochu hra s ohněm. Na země kouly je 8% povrchu, kde lze intenzivně pěstovat plodiny. Odborníci udávají dokonce 4%, protože další čtyři jsou trvalé travní porosty. Když jsem si propočítával, zda by Česká republika byla schopná pokrýt potřebu bílkovin, přišel jsem na to, že ano, za předpokladu, že by celá jedna šestina osevních ploch odhadem okolo 390 tisíc hektarů byla oseta sojou nebo hrachem, ale v našich podmínkách spíše hrachem, což by reálně znamenalo, že by se hrách pěstoval na vyšší rozloze než řepka. Je 14,4 což se bere vítr z plachet všem antibabyšovcům, kteří se cítí jako v mafiánském, velkofarmářském dotačním kapitalismu po každé, když jedou kolem žlutého pole. V současné době se podíl pěstovaných luštěnin z celkové orné půdy pohybuje pod 2%. Když pominu fakt, že agronomicky je pěstování čehokoliv v takto vysokých podílech nesmysl. Celá hysterie narazí na praktické problémy typu nedostatek osiva a zcela určitě nejisté sklizně, čemuž se bude intenzívně pomáhat agrochemii. A to pořád počítám s dobrými roky co do vláhových a teplotních poměrů. Neberu zde v úvahu výrobu masa a dalších bílkovin in vitro, protože bychom se možná divili, jaká je reálná cena těchto potravin po započtení reálných nákladů. Vegani by nejraději zrušili všechny chovy krav a bíků, ale neuvědomují si, že tito tvorové jsou jediní, spolu s jeleny, ovcemi a kozami, kteří umí vyrobit bílkovinu z trávy. Také rozumím tomu, že žrát furt soju a luštěniny je pro některé z vás asi tak lákavé, jako mít anální sex s Janou Maláčovou. Cesta do hlubin veganovi duše Zhruba před rokem jsem se seznámil s jednou paní, která se mi po nějaké době svěřila, že pomalu přechází k veganství. Zajímalo mě proč? Nesnad, abych jí to rozmlouval, spíše mě zajímaly její myšlenkové pochody. Kromě pocitu spoluviny na změny globálního klimatu, což zní komicky, jsem se dozvěděl, že tito lidé začínají mít problém cokoliv zabít to není problém, který vznikl dnes nebo včera, ale toto už dle mého názoru začalo dávno, kdy ze stejného důvodu spousta lidí upustilo od vlastního chovu a tu špinavou práci nechali udělat někoho jiného. Dnes ovšem toto postoupilo do vyššího levlu, kdy má konzument špatný pocit už z toho, že bylo zvíře vůbec usmrceno. To je možná důvod, proč na českých porážkách neslyšíte ani tak moc dobrý den jako zdravstvuj. Všimněte si prosím, že se zde pořád bavíme o legálním držení a chovu zvířat. Žádné nedůstojné podmínky, týrání, halaly porážky, nic takového. Veganství se pro spoustu lidí stal také směrem, kam byli nasměrováni po nějaké vážné zdravotní komplikaci dříve měli špatné stravovací návyky, které je dovedly například k vředovým chorobám nebo k chorobám tlustého střeva. Stali se vegany, ale za jejich problémy může samozřejmě konzumace masa. Mám s těmi lidmi ještě jeden problém. Mají totiž tendenci omezovat jen věci, které dělá zásadně někdo jiný. Automobilové závody jsou mi u zadku, ale nikdy by mě nenapadlo, Jít bojovat za zákaz například závodů S. Homo ve Štenberku. Celý tento veganský teátr je jen důsledkem totální znuděnosti, způsobený přebytkem všeho bez nutnosti se o cokoliv fyzicky zasloužit. Zhruba před týdnem skončila jedna konference týkající se mého ranku. Bohužel zde nejde nazdílet obsah ani hodit link. Pokusím se zde vypsat hlavní myšlenky. Ekologové a vegani ze společné diskuze úplně vyloučili rodiče, ale svým brainwashingem cílí přímo na děti. Ty by měli vychovat své rodiče. O tržních hodnotách potravinářských společností nerozhoduje hospodářský výsledek, ale policymakers a finanční instituce, tedy tvůrci pravidel a finanční instituce. Zelený směr přinese katastrofu jak na ekonomické, sociální, tak i zdravotní úrovni. Chov zvířat, převážně skot, zužitkovává obrovské množství zbytků, které by jinak nebyly využity. Ve světovém zemědělství pracuje v současné době 1,6 miliard lidí, tato zelená revoluce by stála 1,4 triliony dolarů. Podíl zemědělství na produkci skleníkových plynů je asi 9%, doprava 29%, výroba elektřiny 28%. Produkce CO2 v zemědělství se za posledních 45 let snížila o jednu třetinu. Přechod lidstva na rostlinnou stavu nic neřeší. Úplně závěrem říkám, že bych vegany respektoval, kdyby se nestali veganisty, a neměli snahu nás omezovat a hloupě nálepkovat. A to jen proto, že je někdo sráč a chce své sráčství povýšit na společenskou normu pro všechny, nebo uvěřil, že světové klima lze zachránit pomocí veganství a násilně ho vnucovat někomu jinému. A přestože na začátku článku říkám, že většině neveganů jsou vegani u šosu, já patřím do té menšiny a to jen proto, že jsem si vědom jejich aktivit a živých kampaní a bojím se dne, kdy mě někdo zakáže chovat a porážet, protože to někomu přijde nedůstojné. A teď už vplouváme do vodkovidích. Mám před sebou parlamentní listy a z nich na mě hledí titulek Biochemik Konvalinka chce přimět důchodce k očkování klidně i penězi jsou potřeba inovativní triky. Je potřeba zvětšit proočkovanost u seniorské populace za pomocí mobilních týmů objíždějících vesnice či také prostřednictvím finanční motivace míní biochemik Jan Konvalinka. Pro český rozhlas zmínil, že se nám za ochotu nechat se očkovat vyplatí seniorům i zaplatit. Vyplatí se to, Jinak tady máme zase určité nebezpečí, že dojde k zaplňování nemocnic a ke zbytečným úmrtím, kterým se můžeme vyhnout, apeluje Konvalinka. Konvalinka pokládá za nereálné, že by se do poloviny září podařilo splnit předpoklady ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha, očekávající pro očkovanost až 70% české populace. Problém spatřuje zejména u lidí starších 65 let, kteří jsou na očkování z 80%. Zbylých 20% je dle něj ohroženo. Protože varianta delta je tak infekční, jak je, je bohužel velmi pravděpodobné, že neočkovaní lidé nakažení budou, řekl pro český rozhlas. Senior je dle něho potřeba přesvědčovat k očkování za pomoci inovativních triků. Že dorazí ze vzdálených koutů republiky do očkovacích center, prý jen tak nelze očekávat. Stejně tak nemají fungovat ani nyní slíbené odměny za očkování pro mladé. S teniskami nebo iPhonem prý vláda seniory do očkovacích míst nenaláká. Toto nebude fungovat. Potřebujeme mobilní týmy, které budou objíždět vesnice. Potřebujeme úzkou spolupráci s praktiky, kterým bych se skoro ještě omluvil za to, jak špatně se k ním vlastně ministerstvo chovalo těch několik měsíců, kdy jim nedávalo vakcíny, ochranné pomůcky ani správné pokyny, jak to dělat. A pak vymýšlet nové a nové přístupy nabádá. Zmínil i možnost, že by se seniorům za očkování zaplatilo. Byl bych i proto lidi motivovat finančně, protože se to vyplatí. Jinak tady máme zase určité nebezpečí, že dojde k zaplňování nemocnic a ke zbytečným úmrtím, kterým se můžeme vyhnout, zaznělo od něj. Chválí tež náveh, aby očkovaní státní zaměstnanci měli dva dny placeného volna navíc. Ten konvalinka je fakt inovativní. Akorát by nám měl vysvětlit, co je na podplácení, což je korupce, inovativního. Ale o jeho IQ, respektive jeho slouhovství komusy, hovoří to, že je od roku 2014 prorektorem Univerzity Karlovy pro vědu a výzkum. A co produkuje Univerzita Karlova, to je všeobecně známé. Stejně je to takové zajímavé a zvláštní, že i když nám furt meldují, jakže jsou ty vakcíny ohromně bezpečné, tak když nezabírá přemlouvání, tak zkusí potlácení a skončí u vyhrožování, aby vás donutili, abyste si nechali cosi aplikovat proti nemoci tak smrtelné a agresivní, že vás musí testovat, abyste vůbec věděli, že ji máte. Já osobně bych za inovativní teď považoval, kdyby očkovací fanatici tomu Konvalinkovi narvali 10 Pfizerů a 15 Modern do žitě. A Flagerovi totéž. Budu pak zvědavý, zda budou dál soupeřit v tom, kdo vyděsí lidi víc. Navíc mě tak napadlo v duchu Járy Zimmermana. 10-15 vakcín. Není to málo, Konvalinko Konvalinkoviči? Doslechl jsem se, že v bohnicích slibují chovancům za to, že si něco nechají píchnout, tak hašlerku za Pfizer a želé za Modernu. Za inovativní bych považoval i to, že kdo se nechá naočkovat, dostane vstup do zoo zdarma a tahle vstupenka bude platit i na vstup, navíc bezbariérový, na krchov. Ale chápu ho, zadání zní, Radikálně snížit počet starobních důchodců. Schválně, přemýšlejte, kdo řekl: Rozkaz zněl přece jasně. Nesmí projet za žádnou cenu. Nebyl čas lámat si hlavu, kdo je kdo. Dvě dávky. Proč myslíte, že se přestala zveřejňovat čísla úmrtí? Ono se těžko vysvětluje, že byli téměř všichni očkovaní. Konvalinka má nejspíš pocit, že co senior, to blb. Není to jméno Konvalinka náhodou krycí? Nejmenuje se správně blín? I když on je to fuk, i Konvalinka je jedovatá. V tomto případě, ačkoliv to zní gramaticky nesprávně, jedovatý. A u covidího sudu zůstaneme. Tentokrát nám pomůže Josef Vohnout. Hromadný pád koronavirových model na smetiště Tento týden byl docela nabit událostmi charakterizovanými v nadpise. Na smetiště se skácela modla o tom, že očkování je ochrana jak pro dotyčného očkovaného, tak pro jeho okolí. Celé žlásty otečce za koronavirem jsou nyní demaskovány v nejlepším případě jako zbožná přání. Sliby se slibují, blázni se radují. Data z Izraele ukazují, že tečka za pandemii je pouze a jen bláhové očekávání. Zodpovědní odborníci začali s kampaní nabádající k přísnějším uzávěrám a testování očkovaných. Bohužel si to neodpustím, ale musím poznamenat, že já vám to říkal. Takže si to schrňme. Lidé se očkují jakýmsi nevyzkoušeným svinstvem, které je možná ochrání před vážným průběhem nemoci. Dovolil bych si k tomu poznamenat, že vážný průběh nemoci je docela vzácný, takže stav ochrany před těžkým průběhem tu už je nezávisle na očkování. K lehkému průběhu nemoci u očkovaného si vtipně dovolím připomenout případ z velkých hamrů. Co teď bude dělat takový soudruh ministr zdravotnictví Olivier Véran z Bratřské Francie, který odporným odmítačům skázal, že jsou jen hlučné ovce, protože vakcína přece chrání okolí? Zatímco ti, kteří ovce nejsou, zcela odvážně uposlechnou první rozkaz a přání vlády, to dá rozum. Drahý soudruhu ministře, dovolil bych si jen tak trochu podotknout, že vámi uváděný příklad kouření v restauraci je trochu mimo. Dřív to bylo možné, než jste to vy a vám podobní zakázali. To, co říkáte, je tak debilní argument, že není ani možné, aby tomu někdo věřil. Zakazováním a utahováním šroubů k vyšší svobodě to přece nevymyslíš. Logika covidistů je prostě úžasná. Chceš říct si, soudru ministře, že očkování pranic nechrání, protože se musí naočkovat všichni. Tedy dokud nejsou všichni, tak to nemůže fungovat. I zločin je tak zákeřný, že? Zmocní se i mozku pravověrného ministra a je víc škody než užitku. Očkování spas nás. Samotné očekávání, že očkování chrání před nemocí nebo alespoň před jejím těžkým průběhem, je založena na argumentu osvědčenosti a tento stojí pouze na dobré víře, že to zabere. Vzhledem k tomu, že takto mluví lidé, na jejíž omylnost a naprostou nekompetentnost se lze naprosto spolehnout, tak to určitě bude pravda. Svědci covidovi vždy v této souvislosti uvádí, že je přece jasné, že očkování fungovalo v minulosti, tak musí fungovat i teď. Nicméně u očkování na covid je jedna zásadní změna a to je změna technologická. Toto očkování je postaveno na jiném principu než na vyzkoušeném. Protože má argument špatné předpoklady, nelze ho považovat za platný. Dokonce si troufnu spochybnit i samou verzi souvislosti mezi očkováním a poklesem nemocných na příkladu chřipky. Proti chřipce se očkuje již docela dlouho a účinnost tohoto očkování je v nejlepším případě neprokazatelná. Podle mého mínění je očkování na chřipku naprosto k ničemu. Ze svého okolí vím i o případech, kdy očkování na chřipku zajistilo naopak o dost drsnější průběh nemoci. Když jsem u té chřipky. Soudružka Čechová ze státního zdravotního ústavu zvedá varovný prst nad tím, jaké nebezpečí chřipka může být. Mimochodem, dobře se pobavte nad ilustračním fotem. Sedí tam žena, zřejmě doma a sama, ale spečlivě pečlivě nasazeným náhubkem, protože je to zodpovědná osoba. Soudružka naznačuje cosi, že chřipka zmizela loni a letos kvůli opatřením a tak lze očekávat těžké komplikace v boji proti ní. Miluji tohle frontové názvosloví. Boj, šturmování, útok, rozdrcení, kosení. Připomíná mi to mládí, když jsme vedli boj ve výrobě. Dopadlo to trochu blbě, ale teď to bude jistě jiné, že? V dalších částech soudružka už varuje, že kombinace covidu a chřipky bude fakt jako pecka. Mám to soudružko chápat tak, že jste opatřeními způsobili vlnu úmrtí na chřipku? Jak se jenom mohlo stát, že lidstvo přežilo? Rok co rok nějaká apokalypsa a furt jsme tady. Dobrá praxe z Nízozemí. Zajímavou zprávu o šíření COVIDu zjistili v Nízozemí. V této pokrokové zemi přistoupili k ověření platných teorií a výsledek byl poněkud podobný aplikaci Lisenkových teorií v praxi. Jsem asi úplně padlý na hlavu, ale jak se mohlo nakazit tisíc lidí, když všichni buď nemoc prodělali, byli očkovaní nebo měli negativní test? Dovnitř nevstoupil jediný člověk, který by mohl mít jen pouhé slabé podezření na přítomnost covidu. Kde se tam ten virus vzal a rovnou z 20 tisíc nakazil tisícovku? Poučte mě, Včeličkáři, odborníci, řadoví svědci COVIDovi, jak je to možné? Jak mohla vzniknout nákaza bez nákazy? Nenastal čas otevřeně přiznat, že testy jsou naprosto nahodilá čísla bez souvislosti se skutečností. Vzhledem k velké chybovosti testů vlastně ani virus není potřeba. Čísla si žijí svým životem nezávisle na realitě. Na tomto příkladu je skvěle vidět, že všechna opatření naprosto postrádají být jen náznak smyslu. Ale to nevadí, důležité jsou pocity, které měla starostka Shannon. Tolik lidí bez náhubku je prostě divných. Soudruh Politruk na seznam zprávách si za trest půjde šlehnout další vakcínu, protože pustil přes cenzuru ehm, ehm, no, správné a zodpovědné informování, že... Článek, který popírá účinnost skvělých opatření. Elfíku, Bobíku, co ty na to? Když už je řeč o dezinformacích, vzpomínáte, jak jsem v minulém článku upozornil na kulervoucí hlubocelický příběh o lidech prosících o vakcínu před intubací, před smrtí na covid. Nějak se ukázalo, že ten článek neměl s pravdou společného vůbec nic, byl to naprosto amatérský a hodně slaboduchý podleh. Stačilo projít web dané nemocnice a zjistilo se, že taková lékařka tam vůbec není a zdrojem příběhu je Facebook nějaké snad existující ženy. Tak co Bobíku Kartouzi? To je materiálek, co? Před časem jste spustili webík, tam se tahle dezinformace hodí jako ulita. Proč si ji tam nedal? Budeš tedy doporučovat, aby firmy neinzerovaly na novinkách nebo ve stranickém deníku? Ne. A proč ne? Víš, Bobíčku, ty jsi takový hodný soudruh, zodpovědný, prostě takový vzor andělské čistoty. Tak pevně věřím tomu, že se nedáš zahambit, jinak ti lidé budou mít zavola. Doteď tě určitě neměli a brali tě jako morální autoritu, takže je nesklam, jo? Novinářka Baranová balancuje na ostří nože. K pádu další modly přispěl i stranický deník, když informoval o tom, že se odborné lékařské společnosti shodly na tom, že protilátky nechrání před covidem. Medicínské vzdělání teda nemám, ale položím takovou zákeřnou otázečku. Není liž pravda, že princip očkování spočívá právě v tom, že se vytvoří protilátky i těm, co s nemocí dosud nepřišli do kontaktu. Není tohle základní princip a důvod provádění očkování? Odpověď zní, že ano, přesně tohle je ten princip. Takže lékařské společnosti otevřeně přiznaly, že očkování nebude fungovat a to v široké schodě. Hodnoty protilátek se prý nemohou brát jako záruka bezinfekčnosti. Takže ani prodělání nemoci, ani očkování, ani nic. Jedním dechem se dodává, že respirátory se mohou odložit až po získání kolektivní imunity. Tedy nikdy. Soudružka pneumoložka Martina Vašáková rovnou od pultu svého pneuservisu, či kde to má zaměstnání, Prohlásila, že protilátky nelze využít jako stupeň obrany proti covidu a nelze je ani využít jako doporučení, aby se člověk neočkoval. Úžasné, skvělé. Jen si uvědom, souduško Baranová, autorko článku, že se pohybuješ na velice tenkém ledě. Zdali pak víš, že dcera vašeho nemajitele se nemohla očkovat, protože měla příliš vysokou hladinu protilátek? Kdo pak lže? Lékař mladé babišové nebo tihle polobozy v bílých pláštích? Zapeklitá otázečka, co? Nu což, život zodpovědného aktivistického žurnalisti není peříčko. Festival debility Naprostý festival totální zhovadilosti a debility však předvádí současné době Austrálie. V Sydney byla po deseti úmrtích v milionovém městě poslána do ulic armáda, aby opatření proti šíření nákazy vynutila. Zavřít lidi do domácího vězení, odebrat jim všechny myslitelné svobody, zcela otevřeně jim říci, že jsou otroci a vydávat to jako boj za obecné dobro a prospěch všech, to chce mít Ani za války taková opatření neplatila. Protože si prý malá nezodpovědná menšina myslí, že lze porušovat pravidla, jak se nechal slyšet místní Oberfiesel, tak zavřeme všechny. Logické a zcela jistě naprosto správné. Líbí se mi, co soudruh šerif říká. Takže až nějaký policajt udělá zločin, tedy malá menšina nerespektující pravidla, tak preventivně zavřeme všechny policajty doma, včetně soudruha šerifa. Vláda tak znepokojena starostí oblaho lidu tento výjimečný stav rovnou ze startu prodloužila asi o měsíc. Jistě už slyším pravověrné svědky, jak se dostávají do extáze a melou něco o tom, že za to mohou ti nenaočkování nezodpovědní. No, milí svědci, už ani očkování není spása. Zdali pak vám dochází, že o zdraví nejde ani malinko. Já vím, nedochází. Tohle je zcela jistě jenom dezinformace. Pořád lžeme, proto nám musíte věřit. Svědci covidovi jsou nachytáni při lžích znovu a znovu a znovu. Neuplyne snad ani jediný den, aby se do svých lží nezamotali. Jeden den platí tohle, druhý den zase něco jiného. Nejdřív byla AstraZeneca naprostý triumf vědy, a dnes se s ní už raději neočkuje. Teď pomalu stydlivě přiznávají, že očkování není návrat do normálu. Jsou usvědčení z toho, že testování je nesmysl, protože ukazuje vznik epidemii z ničeho. Srdcerivné příběhy se ukazují jako průhledné slaboduché výmysly, které bojovníky s dezinformacemi nechávají klidnými. Sociopatické zrůdy maskované jako vědci se chystají utáhnout šrouby o to víc. Proč těm zmrdům pořád něco věříte? Není čas si přiznat, že vás obelhali? Před závěrem je na řadě nekorektní fejeton. Mnohé zpravodajské kanály přinesly zprávu, že farmaceutické společnosti Pfizer a Moderna navýšili ceny svých vakcín při uzavírání posledních smluv s Evropskou unii. Vakcína od firm Pfizer-BioNTech nově stojí místo 15,5 eura, což je nějakých 395 korun, 19,5 eura, to je 497 korun. Podle současných kurzů. Moderna zdražila svoji vakcínu z 22,60 dolarů což je nějakých 485 korun, na 2550 dolarů a zase 548 korun by to mohlo být při převodu dnešním. To zdražení zdůvodňují ty firmy tím, že jejich vakcíny fungují. Dle informací Financial Times, Pfizer a Moderna letos vydělají na těch svých protikovidových koktejlech desítky miliard dolarů, Což v korunách znamená, že jde o stovky miliard korun. Moderna prý až 28,50 dolarů, což je cirka 612 korun zadávku. Nakonec však po zvětšení objednávky lidumilně souhlasila se slevou. Dle serveru Evropská unie se zdražením příliš nesouhlasila, jelikož se bála, že by pak musela očkovat především vektorovými vakcínami, třeba sputníkem, který funguje, ale žádný kloudný zisk z něj nekouká, nepije za babku. Mimochodem, všimli jste si, jaké je okolo toho sputniku ohlušující ticho? Kdyby byl ten sputnik tak špatný, jak poslední dobou jsem tam utrousí, tak by ty její hlásné trouby zněly nepřetežitým kvikotem. A to se navíc dozvídáme, že u nás v poslední době zpomaluje tempo očkování a nic nepomáhá ani očkovací autobus, který zajistil geniální pirátský doktor Hřib. Ten autobus bude jezdit po Praze po vzoru pojízdních prodejen jednoty Blahé paměti. Bude zastavovat například u ZOO, ale i na jiných frekventovaných místech, možná dokonce i na poutích. Škoda, že není matějská. Mimochodem, to mě nějak vrací do dětství, kdy po vesnicích jezdily staré rozkřapané dodávky s amplionem na střeše, ze kterých se ozývalo Kůže! Vykupujeme kůže. Možná by bylo vhodné pověřit očkováním i Hajzobáby, které by byly zdaleka nejúspěšnější, protože pokud by se klient veřejných záchodků nenechal opíchat tak by ho prostě k pisoáru nepustili, i kdyby měl na hubě 8 respirátorů. No a v souvislosti s tím, jak klesá zájem o to popichování, tak vláda plánuje část vakcín darovat či přenechat jiným zemím. Ačkoliv nedávno jsme jich měli nedostatek a pro bruselská média se z toho mohla podělat. Do konce roku tak poskytne Česká republika darem nejméně 2,39 milionů vakcín proti COVID-19 balkánským zemím, Africe a Ázii. Hovoří se i o prodeji přebytků. Ty jsou sice jediné, které máme, ale konečně budeme něco prodávat, konečně máme přebytky. A protože jsme lidu milové, tak na tom nic nevyděláme. Prodávat se totiž bude maximálně za nákupní cenu. A náklady s tím spojené? To je přece v tom janci nákladů perkotina. Některé země své přebytky zatím prodávat nehodlají. Není totiž jisté, zda dojde na vakcinaci další dávkou. Třetí dávku již začali aplikovat svým občanům Izrael či Maďarsko. Premiér Viktor Orbán oznámil třetí dávku vakcín od 1. srpna a to pro zájemce nejdříve čtyři měsíce po podání druhé dávky. Co to, co to, že najednou toho Orbána nedehonestují jako obvykle? Kdy pak přijde na řadu čtvrtá, pátá, desátá dávka? Ale tak je to správné. Tak to má být. Pořádně podojit všechny státy a zejména ty, které jsou vedené s korumpovanými, zaprodanými a zbabělými politiky, dokud ještě zvládají odmítat jiné vakcíny než ty jmenované. Ono také záleží na tom, co od vakcíny, no vakcíny, lépe řečeno od genetické modifikace očekávali. Pokud roznášení covidu očkovanými, kteří mohou být bezpříznakoví, opětovné onemocnění již očkovaných covidem a jeho mutacemi, vedlejší zdravotní poškození, ze kterého budou následně opět těžit, bez ohledu na to, že ta poškození budou i fatální. No pak ano, pak vakcína funguje. Kdyby to nebylo tak vážné, tak by se člověk mohl chechtat, až by se za břicho popadal. Oni jsou překvapení, že to funguje. Jenže oni nepochybně věděli, co je to za svinstvo, takže překvapení je na místě. Jen by nám měli špitnout to sladké tajemství, na co vlastně fungují a proč tedy třetí dávka. Nebo ne? Spíš to vypadá, že ten vejvar brzy skončí a tak ve své hamižnosti smluvní strany přitlačili na pilu, dokud to ještě jde. Jak ta jejich tzv. vakcína opravdu funguje, se dozvíme možná, až skončí právě probíhající klinická studie číslo C459001, to je prosím číslo na příbalovém letáku Pfizera, která má údajně skončit koncem roku 2023. Je ovšem otázkou, co bude vůbec zveřejněno, zda skutečnost či pohádka, před kterou by zbledl i Hans Christian Andersen. Už teď ale je možno říci, že mnoha účastníkům téhle studie to už bude celkem fuk. Ovšem jeden záznam k tomu fungování si mohou zapsat už teď. Fungují asi tak, jako naše volby, které teprve budou, avšak už teď se nějací tací vakcinovaní prohlásili za premiéry. Když jsem u toho, docela by mě zajímalo, kdo z našich politiků se opravdu, ale opravdu nechal tím experimentálním sajrejtem očkovat a komu píchli nějaké to Bčko či jiný vitamin. Myslím, že dokonale uzrál čas, kdy je třeba s díky odmítnout a po vzoru jednoho z našich nejlepších premiérů jim sdělit, všichni jste jedničky. A klidně si mě kritizujte. A jsme na konci. Tentokrát byla ta plavba trochu jiná, vlastně jsme se ani nějak moc neproducírovali v té hlubokomyslné politice, i když ono je všechno politika. A tak po těch trochu odlehčených covidích a menšinových hrátkách si nakonec zahráme písničku, která nám řekne, abychom šli k volbám a volili, protože jinak nedojde na plnění. A to jsem ještě nemluvil o tom hnusu, co dnes začíná v Praze, ověšené duhovými prápory, o tom hnusu, který podporuje současná vláda a to šílené hřibovsko-pirátské vedení Prahy, které na to dalo 650 tisíc, ano, slyšíte správně, 650 tisíc korun českých. Budu se muset podívat, zda ty cyklopruhy, kterými totožná banda počmárala Prahu, náhodou nepřemalovali na duhovo. Jít dnes a vlastně celý týden Prahou bude jen pro silné nátory. Už teď se mi dělá nevolno, a co teprve ten šok pro chudáky děti. Radši už dost. Teď už se s vámi od mikrofonu monitoru Studia Kali svobodného rádia až do čtvrtka loučí Ivan Votava. Nashledanou.